kamarády a přátelství. Jo, kamarády a přátelství. Tvoj stán, Otíku. S Ferdou jsme ho měli i v loni. Nic se nezměnilo. Ještě se musí dorazit Ferda. Terezo? Takže, masážní křeslo dám sem, zvlhčovat vzduchu na zeď a mini ledničku dám do postele. Ale já mám být s Ferdou. He? Je, ahoj. To je má sestřenka Růženka. Ty budeš ve stanu s ní? Jo, bude teď na táboře, pořád s námi. Skvělý. Mám rybu! Jednu mám. Vypadá to, že má Ferda novou kámošku. Všichni vědí, že já jsem jeho táborový kámoš. Tak si tomu věř, Otíku. Chováš se podivně. Nejdůležitější pravidlo tábora je být dobrý kámoš. To není na oheň! Fajn.